Představujeme naši pásovou pilu Bennett BS 250. Precizně obrobený stůl z jemně broušené šedé litiny. Podélné pravítko s praktickým rychloupínáním. Součástí je také uhlovací pravítko se stupnicí. Drážka stolu je přesná a bez vůle. Pila je osazena masivním hliníkovým krytem pilového pásu. Beznástrojové nastavení vedení pilového pásu. Rychlé povolení pilového pásu pomocí páky z nerezové oceli. Napínání pásu ovládací růžicí. Dvojitý nosník se stupnicí pro tuhou oporu litinového stolu. Přesně vyvážená oběhová kola. Výkonný a spolehlivý motor. Odsávací port s nižším průměrem 65 mm. Prachotěsné spínání stroje. Praktický stojan je součástí výbavy. Stroje Bennett můžete zakoupit na www.hobbypro.cz.